Firma Farmet více než 25 let vyvíjí stroje a technologie pro zpracování olejnin. Výhoda našich strojů spočívá v tom, že se snažíme neprodávat jenom stroje. My se snažíme na zákazníkům nabízet efektivní technologie. A to je strašně důležité. My nemůžeme prodávat jenom železo. My prodáváme technologii a k tomu stroje upravené tak, aby splňovaly optimálně požadavky zvolené technologie. Takže oni dostávají výrobky, oni dostávají návrh technologie, no a k tomu musí dostávat také kvalitní služby od servisu, náhradních dílů, konzultací, tak, aby mohli dlouhodobě a efektivně naše stroje a technologie využívat. My jsme před 25 lety měli vlastně jediný lis, který dělal 20 kg hodinově. A možná v této době jsme hodně snili o tom, že jednou možná postavíme lisovnu, která bude dělat 20 tun hodinově. Budeme mít lis, který bude moct udělat 4–8 tun hodinově. A dneska musím říct, že jsme v této situaci. Naše dodávky technologií jsou poloautomatické, v podstatě to znamená, že na obsluhu jsou minimální požadavky a kontrola celého procesu je z obrazovky počítače řídícího. U lisů jsme unikátní tím, že jsme prošli si celou tu cestu od nejmenších lisů až po největší lisy s výkonem 8 tun za hodinu a všechno jsou to stroje navrženy v posledních 15 letech, takže s využitím nejmodernějších poznatků a s využitím i řadu výzkumných projektů, které jsme v této oblasti realizovali. Ten náš vývoj je zaměřen na výzkum optimalizace šnekových strojů, které vyvozují tlak a tím svým tlakem nějakým způsobem přepracovávají tu surovinu. V lise vymačkávají olej, v extrudéru mění strukturu toho materiálu, zahřívají. Ukázalo se, že extrudér je velmi dobrou technologií pro přípravu materiálu před samotným lisováním, protože narušuje buňky a uvolňuje vlastně ten olej k lepšímu vylisování. A to se ukazuje jako velmi perspektivní oblast, zvláště třeba při zpracování soji, kde se nám daří získat zakázky na velké technologie zpracování soji, extruzí a následným lisováním rostlinných olejů. My se tím snažíme konkurovat a bojovat proti sice rozšířené, ale podle nás velmi špatné technologie chemické extrakce, kdy se olej získává v podstatě vymýváním benzínem nebo hexanem. Daleko lepší, jak z pohledu efektivity, tak z pohledu ekologie a zdraví je lokální zpracování pouze mechanickým způsobem, bez přídavku jakékoliv chemie. Takže jsme extrudéry prvotně začali používat jako předúpravu pro lisování, ale samozřejmě se ukázalo, že mají své samostatné místo právě v přípravě krmiv. Takže se z nich vytvořila celá výrobková skupina, která dneska pokrývá jak extruzi olejnin, tak i všech možných krmiv jako nejkvalitnější přípravu krmiva. Klademe důraz na ekologické a efektivní zpracování. Jsme neustále blízko zemědělcům, protože jsme zároveň také výrobci zemědělských strojů a podporujeme lokální zpracování plodin a zvláště olejnin pro velmi zdravá a efektivní krmiva. To je náš cíl a naše poslání.